Před námi je ještě jeden soubor, pokud máte u sebe letáky s programem, tak možná tušíte, čeká nás ukázka indonéské kultury, takže trošku vzdálenější cizina než Slovensko. No a bude to taková tečka za tím dnešním odpoledním programem. Vystoupí soubor Kintary, uvidíme teď v jejich podání první dva tance a potom si o nich něco řekneme. Soubor Kintary! Kintary, který zastupuje indonéskou kulturu tady na festivalu. Povídalo, ale už se bude za chvilku tančit, tak nám představte ty tance, které ještě v rámci vašeho vystoupení tady na Mezinárodním folklorním festivalu Plzeň uvidíme. Tak teď ještě uvidíte dva tance, které budou ve složení všech tanečnic, které tady dneska jsou. A uvidíte tanec Japong a následně Indang. Tanec Japong je také z Jávy, je to květinový tanec, který se tančí na svatbách, především na rodinných oslavách. A ten druhý tanec Indang, ten pochází ze Sumatry, takže zase tam uvidíte ten rozdíl mezi těmi vznešenými javánskými tanci, těmi dynamickými balijskými. A najednou přijde Sumatra v samém závěru, která je tančená z bubínky, kdy vlastně na Sumatře je převážně islámská kultura, zatímco na tom Bali jsme říkali, že jsou hinduisté. Ono totiž v celé Indonésii je složení pěti různých náboženství a teď se to tam míchá, ty kultury. A to právě je vidět i v těch tancích. Takže tady ten poslední tanec, ten Indang s těmi bubínky, je vázán k islámské kultuře a vlastně je tančen vždycky na oslavu úrodné sklizně rýže. Takže vždycky dřív podle tradice to nebyly bubínky, ale byly to přímo misky, do kterých se sbírala rýže. Dneska už to tanečníci na Sumatře nahrazují bubínky, které taky nádherně k tomu dávají samozřejmě ten doprovod zvukový. Takže tam je to zase propojené s tou islámskou kulturou.